Děkujeme a děkujeme závěsí na tebičku.
Krista, odpánčila malá ústava a vyupravíme valašský průžek Rusavian, který paradoxně proti svým dětským předkůtům vznikl jako si soubor v roce 1976. Ve svém repertuáru vychází především spolkovního odkazu valašské vědění Rusavy, ale využívá i materiál z jiných částí valašské. Rusavian pořádá na Rusavě dvě tradiční akce, valašský bál a pásan Dumána. V posledních dvou letech, a to letos, bude pořádat balářskou taneční dílu, pokud by se chtěli lepší dílu, bude se, že se koná 12. října, a samozřejmě se všichni srdečně zvážit. Rusavian primárně spolupracuje s Tybálovým Rusava a Rusava, je 30. října. Oh,
Tehdy přátelé ještě velké poděkování všem účastníkům slavnostního průvodu hodinění, že ještě zatleskali, jestli to zvládáte. Protože když si představíte, že ta studie vypadlečení je horko a vysoká, jak to teprve musí prožívat všichni ty projevy. Vážené dámy, vážení pánové, každá významná kulturní společenská sportovská akce má jakýsi svůj protokol, ať už sami či nepsaný, a jinak to nebudete v případě krajských dožiny. Jedná se o jakési samotné zahájení tohoto ekonomický topy, to se udělalo to povolnější, jak už říkám, tak je dovolte, abych se na hlavě přišla především starostině zahodnější, jak ono to má opatrného. Stejně tak hlitka z Lidského kraje, pana Radina Hojče. Rovněž tu nejvyšší dátka hosta, který je na arcivistu Olomoucku, který je Josef Řečník. Zdravíme nejvyšší zemi také náměstka ministra zemědělství, pana Miroslava Stivánka. Abychom tuto lidskou cestou mohli postřeskali, dovolím si pozvat ředitelku státního zemědělského intervenčního fondu Olomoucí paní Kateřinu Mačkovou. No a jelikož jedním z pozorovatelů těchto krajských dožínek je okresní agrární komora Kroměříž, nemůže nám tady chybět její předseda, který je pan Martin Kabehel. Já jsem moc rád, že se společně dostávám na další vlastní, které dělá na místo.
Thank you.
tento věneček udělám dále na dále. Je to zvláštní příměně a zvláštní příměně. Já vám dám to vlastně na tomto věci. Učím vám vyskodat, který jste tento vlastní věneček udělám dále. Učím vám vyskodat, který jste tento vlastní věneček udělám dále. My vám nechceme vyskodat, který vám dále. Vám poděkuji za všechny, jak se na té vaše pohledu, že sám a složité hodnoty, které všichni potřebují. Vážíme si toho a vidím, že jak se vydali dát teď, protože já jsem za tři zemí projekty, které se více toho potřebují. Vám poděkujeme vám poděkuji za toho a všichni a všechny všem vám poděkuji.
hrdiště se říká, že aby lidi začala hrát, musí se hodit něco do cymbálu. Tady cymbál hrá, no možná do cymbálu hodně něco tam ukaže. Přátelé, velké poděkování kase, který v Hanáckém soudu Kroměříž, který předal učitelný Měnec, ještě tady Janotěl to příjemný oposlen, která důstat se bude vydat až do večerní hodin. Já myslím, že vás můžeme pěkně propustit, nejen vás projevané, jak tady vyště, tak tady na jeviště, ale tam máte tam díky i vás v hledišti. Běžte se usvěžit, běžte složit hledlo, možná se třeba i zadali do něčeho pohodnějšího, takže se zeptá našich významných hostů, kteří samozřejmě se neodvážili přijít nějaký hleděr, když to vták a pryčka. Ale rozhodně se nezdravíte na dlouho, protože za pár kamčí budeme vzpracovat na tento volným pohledem kouterným souborům tematickým pohledem na názvu Gazda. Ve 14 hodin 50 minut se tohoto horitního rohu náměstí vypraví průvod, které do krát svatého Mutice, kde 15 hodin začne vše za úrovní, kterou povede stanoviště s názvem Krásná, kde je 10 úžasná,
činnost, tedy výroba novotisku, které se také vidí do vyskočit a připadně si něco málo odměstí domů. Můžete se pokupat pohledem výstavu zemědělské techniky, případně se zatočit nebo otočit na historické dolotoči, kde vám se vládí zvíkují také plašení část. Můžete také vnitřní, kde je hlavně výstavu za zvýhodněné vstupce po celou zemědělské zemědělské. No a vy všichni, který ještě nebylo více než 35 let, vy jste na mě zpozorně, protože kolik části tohoto náměstí je stále, kde se mohou upsat všichni zájemci, kteří chtějí pomoct, kteří chtějí zachránit dětský život. Všichni ti, kteří svojí někomu pomáhat, ale možná i všichni ostatní, by se tak mohli zapsat do registru práce do svých. Sami na sebe jsme tady krátce po kolegy, se podívali o tom, jak je důležité a vlastně jak je jednoduché se do tohoto registru zapsat. Pouze vlastně rukou, co takovou větší, kterou se chcete udělat na můj malý dítě, a zkusíte, vypíšete krát a dotazí a už to. Registry, to samozřejmě ještě neznamená, že se stanete krátkem, statistika říká, že přijde každých 120 let, se stane do 20 dárce. Já si myslím, že máte štěstí, kdy se stal dárcem, protože ne vždy a ne každé je umožněno, nebo ne každý dostane příležitost pomoci, spíše má možnost zachránit lidský život, což v tuto chvíli je doslova to, co se stane tak. Opravdu se jedná o záchranu lidského života a jsem si jistý, že takovýto čin vám zůstane rychlý dopadnutí nedostatky a zanechá taky sněm do vás, ale i do vašeho okolí, protože tady bylo zmíněváno na jevišti každý z těch, který potom ho zahrádil lidský život, pokud se pravidla to okolí chová jako velké hrdinami, jako by doslova okolí dokázal vyklad třeba celé papež. Opravdu se jedná o důležitou věc a vlastně velmi jednoduchou. Takže nemáhejte, zalíkejte do sámu za tam vaše zálohy, dávajte vysvětlí případně se svými kolegyněmi a se stará tak, aby nám bylo převysvětleno a vysvětlili všechny informace, které do toho mohli zkrátky rozhodnout. Pojďte se si dovolit, že to znamená, že případně třeba malého svatého vatě, který by mám doslova do písmena, svůj závod časem už není cíří, že on časem na to se dlouhé rozhodovat, takže neváhejte, pokud je vám mezi 18 a 35 lety, cítíte se teď právě na poslední se žádným tímto kolegu. Neváhejte za mě do tohoto státu, protože to je dobré věci. Vám všem ostatní přeji krásné sobotu na svobodě, užívejte si program krajský dožíme, který dožíme bez Línci a který proti zakysíte na poštěvě. Vždycky odpoledne.
Dneska se do jednotlivých programových bloky, ale to přes jednáří na nejrůznější rubriky jako ztráty a nálezy a podobně. V tuto chvíli tady máme rubriku název Blahopřání, konkrétně pro paní Zemu Klíkovou, která dnes slaví 60 let, takže přejeme hlavně pevné zdraví, široký úspěch na pláži, spoustu důvodů pro ten úspěch, ztráta a se jí daří, tak ještě jednou Blahopřání, gratulace dnešnímu jubileu paní Zemu Klíkové. Současně tady mám pozvánku na vykoupení svatou, takže všechny účastníky, návštěvníky dnešních hodinek, ať už jsou za kolkovým souborům, ať už jsou kolovaným či nekolovaným, zkrátka můžete zavítat na slavnosti mši, tedy pokud se také poděkováním za úvodu, kterou budou sloužit v moci druhý, a kteří jsou kolovoucí. Půjde se takový menší, takový silnější průvod na velkém náměstí, kde to jsou svaté hlubice. To se řekl, že je tady vesmín vašeho pohledu v pravém horním rohu. Tam se všichni účastníci mohou potkat. No a vy, kteří byste měli ještě pár otázků nebo snadší zájem, se můžete zúčastnit města a tradiční aktivity, které vám se tady krajský běžníká vnitřního kraje ještě nezaznamená. Jedná se o jakýsi příběh jednotlivých hospodářů, který se dlouhé hodně svou hodinu na náměstí vedle folia. Tady jsou všechny národy s výjimou čtyři postavy, čtyři jakési příběhy jednotlivým národům, který se vlastně tedy příběh, které se staví v jednotlivých hodinách. Je už několik desítek malých pechňáčků a do těch si každý zázor bude na mši, nebo případně na nějakém kostel, která se končí, může nabrat důvodu, tak přijde je tedy do osoby a bude se jim do kostela ideálně samozřejmě to vyčíně vám důvodu. Úchom do kostela bude mít tady z několika důvodů centra, které do pechňáčků bude zasadní a postaví během vše na věci vývojí, kde se bude sebe. Květináčí si pak může hodně zdomínat o vzpomínku. No a se tak vzali, můžeme soubrovat, jaký jste hospodáři. Jestli se vám urodilo, či neurodilo, jak moc. Takže pokud máte ještě do nájemu účastnice naše, se zadiště tady v pravém hodinu, tady v Pesky, ten dělo,